Pěkný den, dámy a pánové, já zdravím a vítám u dalšího z našich středečních vysílání. Já vás vítám, ale pěkný den teda to nevidím, ale to nevadí. No, tak nedá prostě pro někoho pěkný, pro někoho nepěkný. Tak. Green Bay prohrálo předevčírem 49-8. Proti San Francisco. Strašný, takže ono to není asi moc hezký den. No, na druhou straně jsem si na ně nevsadil, takže... Aspoň něco. No, ale taky to není. Jako pěkný, no. Jako není. Manchester hrál na remízu, to je jedno. Dneska se budeme bavit o Šumu. Máš nějaký KKV? Samozřejmě, že mám KKV. Mám KKV, kterým uvedu, já tam připravuju jedno téma, kterému bychom se potom někdy příště, přes příště, tak nějak mohli věnovat. A to takové nějaké věci, kterých... A teďka jsem se sám chytil na udičku, na svou vlastní, o kterých se někdy říká, že je dobré se jim vyvarovat, vyhnout. Jasně. Při úpravách fotografií, tak. Někdy narazíte na takové ty klasiky, jo, 10 věcí, které byste neměli dělat při úpravách fotografií. A 5 věcí, kterým se určitě vyhněte. A pokud chcete, aby fotografie vaše po úpravě byly skvělé, tak se vyhněte tady těmto a teďka je tam seznam různých takových úprav. Ono je to tak trošku jako s módou. Jo? Móda, ani ne mužská, já nevím, jestli toto je v módě, tady toto už určitě není v módě, jo? Ale spíš ženská móda. Pokud by žena vyšla, já nevím, někdy v sukni, která končí 5 cm nad koleny, byl by to závažný prohřešek. Pokud takovou sukni oblíkne o 2 roky později, bude to perfektní, protože je to teda cool, in a tak dále. To máš i s límečkama, no, límečky, byly různé varianty, různý styly. Saka, dvouřadový, jednořadový, jasně. Zapínání, mohlo se nosit rozepnutý, nosila se volná saka ještě s takovýma vycpávkama v ramenu. Dneska je to, jsou to saka a la žížala a podobně. A já si nemyslím, že třeba ve fotografii existuje něco, co by se dalo říct, že je nevhodné. Samozřejmě, v průběhu let, tak jak se upravovaly fotografie od poloviny předminulého století, tak se začaly objevovat některé věci, které vždycky byly v té době takové jako hurá, podívejte se, co se objevilo, jo? Co to je. Když bychom měli být důslední, tak bychom vlastně neměli fotografovat barevně, protože když se objevila barevná fotografie, tak takoví ti pravověrní fotografové říkali, to ne. Jasně. To není dobrá fotografie. To je jako marketing, to je takovej, jo, ten duch té fotografie se tam vytrácí. Přijde na to, co se schová pod to pojem vhodná, protože stejně tak u toho oblečení máš něco, co se může vzít do divadla, jsou tam věci, které nejsou vhodné. Jasně. Jsou, ale každému se bude líbit, každý si toho, najde něco, toho, co se bude líbit. Když do toho dostaneme to líbit se, nelíbit se, to jsme úplně někde jinde. Právě. No, to tam nechci do toho zahrnovat. Dobře, takže podle čeho hodnotíš to vhodná nebo nevhodná? To vhodná, nevhodná, když prezident shodné... nebo oficiální portrét prezidenta nebo nějakého kohokoliv, politika, biznismena a tak dále, oficiální portrét a ten člověk tam bude v roztrhané košili, jak právě vylezl někde z nějakého výletu do džungle, Tak to není dobrá prostě taková ta oficiální fotografie. Jo? Ta musí splňovat určitá kritéria. Stejně jako na pas nebo do občanky, musíte mít fotografii, která splňuje určitá kritéria. Jasně. Ale bavíme se o takových těch volných fotografiích. Dneska, na rozdíl od dřívějška, je strašně jednoduché různých efektů dosahovat. Já když si vzpomenu, když jsem prostě experimentoval s různými efekty v temné komoře, tak jenom co papíru a času přišlo na zmar, než se mě podařilo dosáhnout toho správného efektu. Jo? Takového Sabatiera.
To byly prostě pokusy, jo, chvíličku, ještě přidat, ještě ubrat a to. Dneska to uděláte na počítači. A je takové docela zábavné sledovat to, že někdo řekne, toto by se nemělo používat. Já si myslím, že ta hranice toho, co by se mohlo, nebo mělo, nebo nemělo používat, tak je spíš v takovém tom přehánění. Tak, to jo? Jsem chtěl říct, že mě jakoby... Já jsem přemýšlel, jak jsi mluvil o tom, jestli fakt je v fotografii nějaká technika nebo mechanika, která byla uznávaná a teďka už je neaplikovatelná. Přemýšlel jsem chvilku nad vyšisovanou oblohou. Dřív krajináři měli na fotografiích prostě vyšisovanou oblohu, protože to nešlo vyfotit technicky. Dneska ty fotky s tou vyšisovanou oblohou, není to problém. Jsou hezký fotografie, které mají vyšisovanou oblohu. Jo? Takže nedá se říct, jako tohle to by nemělo se nikdy to objevit. To je ono. Nedá se to říct. Jo? Problém je v okamžiku, kdy jsou to věci, které ale nikdy nebyly podle mě funkční. Mně napadlo třeba HDR, takové to, ten přehnaný efekt. Nemyslím si, že to někdy bylo v kurzu. Ono se to lidem líbí občas. To je to. Ale nemyslím si, že by někdy vyhnaný ADR vyhrálo WordPress foto, nebo že by lidi si řekli, taková ta odborná veřejnost, že by si řekli, toto je to správný, nebo že by jsme v knize měli, a máme teda, protože Peterson je ten, který občas zajde za tu hranici. Jo, takže v té knize u Petersona, kde on se pustil do úprav, což už teda jsme oba dva u toho tak nějak skřípali trošku zubama, protože on je skvělý fotograf a mizerný technik, ale ten to tam má třeba, že se pouští takhle za hranici, ale jinak... Jeho retuše portrétu. Jeho retuše, jo, to... My jsme ještě měli tu smůlu u něj, že já jsem viděl, když jsem to sázel, tu knížku, tak jsem viděl třeba tyfy, na kterých byly rozvrstvované ty portréty, takže jsem viděl, co se tam upravovalo. Co se dělalo. Ale nemyslím si, abych se vrátil, nemyslím si, že tam je něco, co bych mohl říct, toto bylo rozmazaný, zavostřený, černobílý, barevný, sépě, cokoliv. Není nic asi, co by jako... nebylo použitelné. Když se teďka objeví stará technika, tak možná lidi řeknou, takhle se fotilo dřív, ale furt je to dobrý. Prostě furt jako, je to dobrý. Ve své době, kdy se objevily takové možnosti retušování a úprav, tak takové ty obrázky, které byly celé monochromatické a jenom část byla ponechaná v barvě, tak vzbuzovaly velký zájem. Že jak on to udělal? Jako jak technicky to udělal? Tam není problém. To dneska samozřejmě technicky není problém a to si myslím, že zrovna není taková technika, nad kterou bych jako jásal, ale někdy se to docela hodí. Jo? Takže já si myslím, že spíš takovéto hledisko by mohlo být, jako, není to už moc, protože lidé někdy jsou okouzleni těmi presety a přednastaveními a filtry a efekty a tak dál, tím vším, co tam můžou jako přidat. A někdy to udělají tak a ještě tam přidají něco a ještě něco a ještě něco a vyjde z toho cosi, co způsobí úžas, ale spíš v takovém tom negativním slova smyslu. Takže já bych se rád tady na tu věc někdy příště podíval s tím, že bychom si řekli, jako podívejte, takhle, tady toto už je přehnané, jo? Nekombinujte, toto je takové decentní, toto je dobré, toto je zajímavé a tak dále. Vytáhnout různé ukázky takový a trošku se na to podívat. Takový ten klasický portrét si myslím, že úplně vymizel a už se neobjevuje ani jako stylová záležitost. Možná ale... někdo, jeden člověk třeba dělá, myslím, takový ten klasický portrét. Ale viděl jsem takové věci. Viděl jsem století. Třeba svatební fotografii, ten portrét a la. Jasně, tady ale tak stejně, jo? Tak se dá pak už teda říct, že můžeš mít svatbu, kde se lidi budou oblíkat jako v 80. letech. Jo? Takže samozřejmě. To, že něco vymizí z toho mainstreamu, neznamená, že to občas někde neprolikne. Někdo bude chodit. Takže já prostě jenom, abych se vrátil zpátky k té základní otázce, je něco nevhodné? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že ne. Že můžete závisí to na zkusit jak to, a experimentovat se vším. Jo? Stejně jak to oblečení, to závisí na situaci. Tak. To znamená, ta prezidentská fotka by měla být patřičná, do toho divadla byste měli jít nějak, ale zase pak do jiného divadla, který bude víc uvolněný, tak člověk může jít s kraťasama.
Tak, takže my se na to někdy podíváme, možná tam najdeme zajímavé věci. Pro mě prostě jako takové hlavní kritérium zůstává, není to už moc přehnané. Pokud ano, tak... Tak, tak. Zpátky k tomu tak. Dnešnímu, dneska se budeme bavit o šumu. To znamená, my jsme tady několikrát už... Šum tři... svistu? Šum svistu, přesně tak. Ti zrovna byli dobře oblíkaní. Každopádně... Chvílema až moc, no, moc přehnaní. My jsme se i v těch několika minulých vysílání, jsme tady něco, že jsme vytahovali, porovnávali jsme citlivosti ISO a prostě párkrát jsme narazili na zašuměné, více či méně zašuměné fotografie. Takže dneska se podíváme na to, jak se šumem dá vypořádat a podíváme se na to v několika různých programech, v několika různých provedeních. Tak, Fjarka, nevím, jestli tady máme ten nick nainstalovaný, to mě napadlo, když tak se podívej. Já se bleskově podívám. Tak se mrkni. Každopádně mezi tím ten šum může vzniknout různými způsoby na fotografii. My jsme tady zase bavili jsme se o tom, třeba jak ta citlivost ISO, jaký má dopad na šumu. Dívali jsme se na různé fotoaparáty a i dívali jsme se na starou D90 a dívali jsme se na relativně novou Z7, porovnávali, jak moc jsou ty fotografie zašuměné u nich. Takže k tomu bych se teďka moc nějak nechtěl vyjadřovat, nebo nechtěl bych do toho zabíhat, protože čas běží. Nicméně jedna věc úplně na začátek, zase, ty jsi tomu udělal takovou hezký úvod, ten šum nemusí být nutně špatně. Neznamená něco, že když fotka je zašuměná, že je to špatná fotografie. Tohle se říct nedá určitě. Můžeme narazit samozřejmě na okamžiky, kdy třeba ten šum rozbíjí nějakým způsobem třeba tu kresbu ve fotografii. Tak tam už je pak diskutabilní, jestli ten šum jako něco přidává té fotografii. Je vůbec otázka, jestli šum něco přidává fotografii. Někteří lidé to přidávají jako efekt, aby ukázali takový sofistikovaný punt toho trošku. Aby přidali prostě efekt. Nicméně, já si vždycky vzpomenu, když se bavíme o šumu a o tom, že někdo přijde a řekne, že to by nemělo být zašuměné fotky, na fotku Jiřího Koliše z londýnského, teďka nevím, jestli to bylo z Londýna, nebo z Atlanty, nebo od někad z nějaké olympiády, kde on tam má sprintera, který doběhl a takhle tam jásá, je to focený z nadhledu a je tam v podstatě ten sprinter a vyplně, je tam jeho stín na tom oválu a je to celý vyplněný ten snímek tím oválem. Takže je to velice blízký detail na celou postavu toho sprintera a na ten jeho stín. A ta fotka je zašuměná jak blázen. Jako, jsou tam tečky vidět, je to šíleně zašuměný, ale ono tím, jak je to jednoduchý v té kresbě, třeba ta fotografie, mě mrzí, že jsem si ho mohl připravit, abych ho tady ukázal, ale máme ji v knize, která už je možná vyprodaná u sportu. Asi ano. Asi už je vyprodaná. Vůbec to jako nic nepřidává, není to tak, že bych si řekl, že to je perfektní šum, ale určitě to nic neubírá té fotografii. Jo, a ten šum tam technicky musel vzniknout, protože to je focený dlouhým objektivem, takže tam pravděpodobně není úplně odsloněno, není tam velká díra a je to na velkou vzdálenost, takže tam bylo potřeba dostat se na nějaký rozumný čas. Takže ten šum tam jako nešlo ho asi nějak zredukovat při focení, takže nebylo to, že by si řekl, chci to zašuměné, ale zároveň té fotografii vůbec nic neubírá. Nicméně my se teda půjdeme podívat na tu výchozí fotografii. Asi, jestli tam tady doklepeš nějaké věci. Já ty jenom si tady nachystám, protože toho, ten nick jsem našel. Nick jsem našel, takže se podíváme i na nick. Takže já mám jednu variantu, kterou tady nebudeme zobrazovat, a to je, nebo nejdřív se podíváme na ten původní obrázek asi, takže jestli můžu... Dobře, vydrž malou chvíličku. No, tak ještě nemůžu ještě, takže to nebudu překlikávat. Už tak to můžeš. Tak, výborně. Tohle je původní RAW fotografie, která je teda obrovská, takže on s ní teďka trošku bude bojovat, trošku ona má 83,5 mega. Já to otevřu tady v náhledu. Otevřu to v náhledu jenom. On ještě možná dělal ten export. No, on ještě exportoval, takže ještě dělal nějaký čafry. Tak. Nepracujte s příliš velkými soubory. Jasně. K ničemu to není. Takový JPEG o 4 megách, to je to správný zlatý.
Super, dobrá rada. Tak, takže tady tak máme takovýhle snímek, který nutně nevypadá, že by byl nějak zašuměný takhle na první pohled. Problém je v tom, že to je stále ještě, zaprvé teďka se nám teprve načetl, to vypadá, a za druhé stále je to ještě hodně tmavé, takže my bychom to chtěli i teďka vytáhnout. A to ISO, se kterým tohle bylo foceno, je 6400, takže relativně vysoká hodnota citlivosti ISO. Tak, takže mám vytáhnout. Takže zkus. Takže já jsem se přepnul do modulu vyvolat. Zkus vyvolat trošku jenom expozici, ať se to prosvětlí. Ať ta obloha je modrá, má být modrá, něco, toto je možná už zase příliš, něco takového, toto je zase málo možná, tak o ten 1,3 expozičního stupně by mohlo být 1, tak něco takového. Dobře. Řekněmeš. Tak, takže teďka tady vychází ten šum výrazný, řekněme. Tak, ukážeme si šum. Tak, ukážeme si ho, on se načte až při nějakém přiblížení, ale toto v podstatě je vidět, že i rozbíjí tu kresbu v pozadí. Já bych tady k tomu řekl jenom takovou jednu drobnost. Občas narazíte na takovou radu nebo doporučení, neprohlížejte si zašuměné fotografie v příliš velkém zvětšení. Jasně, to je dobrá rada. To je dobrá rada. Jo? Ideálně třeba z 10 metrů na čtverce. Ideální je tak jako něco takového a jak vidíte, tak po šumu není ani památka. Jasně, jo? A ještě když to zmenším, tak to bude docela dobrý. Takže naopak, vytáhněte alespoň těch, takhle se dá odstranit šum. Vytáhn takových rad najdete jako celou řadu. Mně se strašně líbí takové ty rady, jako jak potlačit přepal. Víš, jak se potlačuje přepal? Stáhnu expozici. Stáhne se trošku bílej bod. Jo. A když stáhnete bílej bod... Tak jsem bez přepalu najednou. Sice tam mám šedou plochu místo té bílé, ale je to... Má to tam jako šedou, ale zmizí veškerá signalizace přepalu. Jako přepalu. Ano, zkouší to na mě někteří takhle u fotek. Jo. Já nemám, taky mě chodí lidi a říkají, já nemám s přepalama problém. Já tady trošku tím jezdcem takhle posunu a už je to... Protože tam nejsou detaily, že to je jenom šedá, tak je... To už je jedno. Tak. A nebo když tím jinak ten přepal, to není to, že to řve bílou. On přepal může být v kanále třeba, jo? Ano. Ale znamená to, že přijdete v kresbu. Ano. To je přepal, jo? Že tam chybí kresba. Tak, takže tady já jsem to zvětšil na nějaký hodně, abychom to viděli. A snad je to teda docela dobře vidět. Co to tam dělá za neplechu? Takže je tam nějaký barevný šum, hodně zastoupený, a je tam ten kontrastní šum, nebo tonální šum, nebo jasový šum, nebo jak mu budeme říkat? Jasový mu budeme říkat. Jo, tady je to hezký. Tak, tady je to vidět. Jo, a je vidět, že ten šum prostě je tak agresivní, že rozbíjí tu kresbu v některých jemných detailech. Že prostě místo detailů je tam jenom ten šum, neprozbí ty tenké linie. Tak, jestli se můžeš přepnout zpátky těm JPEGům, tak ať se podíváme, asi na průzkumníka budeš muset. Já jsem první úpravu, kterou jsem zkoušel, byla čistě Lightroom, který na to tam má dvě táhla, takže jestli můžeš otevřít ten JPEG LR, ten. Tak ten na to má v podstatě dva jezdce, u kterých si můžete nastavit nějakou možnost odstranění potlačení šumu, jak toho barevného, tak toho jasového, kdy samozřejmě to probíhá tak, že on ten šum odstraňuje tím, že to v podstatě jemně rozmazává. Jo, já to tady takhle přepnu, možná najdu teda podobný detail tady, jenom abychom viděli. Tady je se šumem, tady je výsledek z Lightroomu. Tady to, co hledáš, je nahoře napravo kousek. Tady to je ten pilíř. Takže ještě za něj, když se podíváš za ty baráky, ještě víc doprava po té dálnici, když půjdeš, tak se dostaneš na stejný místo. Doprava. Ještě. Tady, to je ono. Jo, to je to místo. Takže šum je v podstatě veškerý pryč, ale je to výrazně měkčí ta kresba, je to fakt rozmázlé. Což samozřejmě při tom odzoomování na tu malou velikost nutně nemusí vadit, ale mě to vadí. Samozřejmě. Mě to vadí a hlavně v některých těch jemných detailech je to prostě příliš. Nicméně tohle je nejlepší výsledek, který jsem dostal během
3 minut možná, co jsem si s tím hrál v Lightroomu, kde to je opravdu velice jednoduché. Je to v podstatě jeden jezdec, který ovládá intenzitu toho jasového šumu, potlačení, jeden jezdec, který ovládá rádius toho potlačení a jeden, který zachovává detaily pak nějakým způsobem. A stejné 3 jezdce pro barevný šum. Takže velice jednoduché, hlavně důležitost potlačení toho barevného byla obrovská tady u té fotografie. Zaprvé, ještě jedna věc, kterou jsem chtěl říct na začátek. Myslím si, že na to, že to je 6400, tak ten foťák byl schopný zachovat tu kresbu relativně solidně. Toho šumu je tam jak blázen. To je tady. Ale furt to tam drží, což je výhoda toho prostě, že to je super foťák. Jo? Za tohle platíte pak ty desítky tisíc. Tady za tohle, krásná věc. Ne, to, že on tam sice má ten šum, ale udrží tam tu kresbu, je nesmírně důležité. Takže z Lightroomu tohle to byl můj výsledek. Jasně. Tak, jestli můžeš podívat se teďka na dvojkombinaci, protože přece jenom na to odstraňování šumu já mám rád Nik Collection dohromady, který má nástroj Define, který funguje velice dobře a my se to tady ukážeme. Můžeme se potom na něj. Každopádně, tam se podařilo zase velice solidně odstranit ten šum a byla to tohle to je kombinace obojího. To znamená, je to taková ta drsná úprava je udělaná v Niku, pak je to doladěno lehce v Lightroomu a nějakým způsobem se snažil zachovat tam tu kresbu. Takže tady ukážu se šumem. Jasně. Bez šumu. Výsledek Lightroom a Nik. Ještě jedna věc, je to taky trochu převzorkováno, jo? Ten JPEG není to zachované to rozlišení, není to, jo? Úplný, je to na nějakých 1080 možná prostě na nějaké zobrazení. Tak tam se řada těch detailů taky ztratí, že? Jasně, já to jenom říkám, jenom aby to bylo, že to je zapotřebí zmínit. Nicméně, jestli můžeš ukázat ty dvě snímky vedle sebe, jaký je rozdíl mezi tím Nikem a tím čistým Lightroomem, takže Nik a Lightroom, tyhle styly. A můžeme se na ně podívat, takhle si to tady vyzvětšujeme a tady se zkusím. Takže tady kdekoliv v podstatě jsme byli, tak je vidět, vlevo je ten Nik s Lightroomem a vidět, že i v těch budovách prostě je tam mnohem víc detailů, těch světýlek, všeho. K tomu rozmazání tam nedošlo k tak dramatickému. Tady, jo? Tady. Takže nebudeme to porovnávat s tím RAVem, který je v jiném rozlišení, ale tyhle ty dva snímky, které mají stejné exportní hodnoty, tak je vidět, že prostě ta kombinace Niku a Lightroomu dala mnohem lepší výsledek. No. Něco tam zůstalo. Je to jemnější ta úprava, ale je tam zachované zase určité množství detailů a pro mě byla důležitá třeba ta modrá barva, ta obloha, aby nebyla zašuměná, aby v ní nebyl ten barevný šum. To, že vyleze tam dole na té budově nějaké, mě až tak moc nezajímá, jo, to, co jsem tam ukazoval, toto je mě putné, jestli tam bude barevný šum nebo ne. Mně šlo o tu modrou, o tu oblohu, aby byla ta obloha zachována. A k tomu byl Nik perfektní, a my si to ukážeme, protože v tom Niku já jsem schopný tady tohle dělat v podstatě selektivně, v podstatě jakoby říct, v jakém rozsahu, v jaké barvě on má ten šum odstraňovat. Takže jestli se na to podíváme, jestli to máš připraveno, nějakým způsobem, tak se podíváme na Define. Takhle vypadá pracovní prostor. Toto je pracovní prostor, Definu. Ale tady je zapotřebí pouštět, protože my tady máme ještě starý. My tady máme starší, ano. Starý Nik. Takže ten může fungovat jako zásuvný modul samozřejmě do Lightroomu třeba, nebo do ZPS taky, ale... Takže tady si musíme nachystat. Jako standalone aplikace. Jako standalone aplikace je zapotřebí, abyste na tu starší verzi, kterou pravděpodobně už ten nikdo nepoužívá, tak abyste fotografii, pokud chcete otevřít jenom ten Define bez nějakého jiného softwaru, tak je zapotřebí tam přetáhnout fotografii na ten exáč. Takže já jsem tady připravil ten JPEG. Ano, tam v té složce. Tak. To je JPEG udělaný z toho původního RAVu a spustí se ta aplikace tak, že přetáhnete takovým tím klasickým starým způsobem drag and drop a otevře se obrázek
V NIKu. V NIKu. Tak, takže samozřejmě takhle se nedá pracovat s nějakou dávkou pořádně. Ta nová verze už má k dispozici nástroje pro otevření souboru. Tak, přesně tak. Tak, my to tady samozřejmě máme teďka v té, řekněme, lehce podexponované verzi, takže uvidíme, jak moc toho uvidíme. Doufám, že to bude vidět. A první, co Define udělá, tak je, že on tam vytvoří takový malý obdélníček. Já si myslím, že jestli to můžeš zavřít možná a uložit to trošku světlejší. Světlejší. Asi jo. Jako, asi tak můžeme to v ZPS jenom upravit zase o ten 1,2 expozičního stupně, nebo kolik jsme byli, no 1,2. Tak 1,2 a dáme tady vyexportovat. A vyexportujeme to co možná nejlepším. To je asi archivační. To je archivační. To je nahoře úplně. Tady. Tak to necháme takhle a dáme export. Jasně. Tak chvíličku mu to trvá, i když je to do JPEGu, tak Jo, on se chce přepsat, takže přepsat. Já jenom přepsat. Tak přerušit. Přepsat. Tak, trvá mu to chvilku líno, to je ten JPEG, ale šup, no, tady není. No, on je veliký, že? No, jasně. Takže uděláme ještě jednou. Tak, máme trošku modřejší oblohu. Jasně, ať je na ní vidět ten šum. Takže dole vpravo máme takový náhled a on první, co nabídne, je nějaká automatika. Takže on vybere nějaké plochy, jsou takové ty rámečky. Jsou tady ty čtverečky. Přesně tak. Tady čtvereček, tady čtvereček, tady čtvereček. Ty čtverečky si můžete jako nadefinovat sami. Tak, ano, můžete si vytvořit svůj čtvereček, abyste řekli, že chcete měřit ten šum tam. A první, co udělá, je tady nějaké prostě automatické odstranění toho, automatické potlačení toho šumu. Takže on to vypočítá a je vidět, že tam nějaký ten šum odstranil a vy si to můžete sledovat pak v té lupě. My ale nebudeme chtít možná automatiku, tak, ale já bych se přiznal, tak na to teda tady nevidím. Můžeme zkusit manuální, kde si můžete přidávat ty čtverečky. To znamená třeba zlikvidovat tady ten v té zelené a přidávat do modré. On si v těch čtverečkách změří intenzitu a kvalitu toho šumu. Přesně tak. No. A vy se pak na té lupě můžete dívat a vidíte, že v té obloze je jako výrazný pokles toho barevného šumu. Že v tom pravém dolním náhledu je ten barevný šum je výrazně potlačený. My ale můžeme jít tady ještě do nabídky Reduce, kdy můžeme pracovat pomocí kontrolních bodů, což je to, proč Nik vždycky doporučuje. Takže já můžu vzít kontrolní bod, můžu tady jeden přidat, třeba tady do modré barvy, upravit jeho rozsah a můžu upravovat pak ten kontrastní nebo ten jasový šum, respektive to potlačení jeho, a můžu upravovat stejně tak ten barevný šum. A takovýmhle způsobem já můžu si tady těch kontrolních bodů přidat několik. Tady u téhle fotografie, jak říkám, a proto taky byl ten efekt třeba to, že v té budově snašel hodně toho šumu a v obloze byl potlačený. Protože já jsem se soustředil na to, aby ta obloha byla čistá. Zatímco v těch budovách jsem chtěl udržet co nejvíc detailů, to znamená, že tam ten šum nepotlačoval tak dramaticky. A tohle z toho dělat v Lightroomu nebo v Zoner Fotostudiu zaprvé to nejde pořádně a pokud byste to chtěli nějak maskovat, tak byste se z toho zbláznili. Takže na tohle je udělán ideální ten Nik Collection Define, který to vymaskuje za vás. No. Tak, já jenom připomenu jednu věc. Tady, když se vytáhne ten poloměr, tak je vidět, že jakoby ta oblast se výrazně zvětšuje, ale pozor na jednu věc, on si to vytváří jako svoji masku automatickou. Ta maska se odvozuje od místa, kde je ten nástroj umístěný, nebo ten kontrolní bod, kde je umístěný. Ano. A bere to podle vlastně barevné podoby, podle kontrastu a tak dále, takže je to taková maska toho
všechno podobné tomu, kam jste klikli, to znamená v našem případě to bude třeba modrá a tak dál, tak je, že se to leskne nějak, co? Mně tady svítí přímo do očí to. No to je příprava, jsme si tam měli dát nějaký krytí, no. Já to vidím krásně. Jo, tak já tady zkusím přetáhnout ten kontrolní bod sem tady na tuhle tu plochu, tak tady to pustíme. A hnedka tam bylo vidět, co to udělalo, jo, zase před. Je vidět, jo, jak to poskočilo. Samozřejmě mohli bychom to ještě vytáhnout. Jo, a teďka je to tam úplně jasně vidět, jak ta plocha, já když vyjedu kurzorem mimo, tak se to ztratí, ale ta levá část, ta je původní se šumem, jasně. Ta pravá část je bez šumu, jo, znamená, no. A bude se to týkat primárně jenom té budovy, protože nic podobného, nebo asi tam bude něco podobného, takhle zašuměného, ale nic dramatického by tam nemělo být. Nevím, jestli tady ten náhled je vyřešený. Tak, tady je náhled celkový. Celkový. Tak, takže je to jako skvělý nástroj, dá se s tím dobře pracovat. Těch kontrolních bodů je možné tam přidat si. Kolik vám zvládne paměť počítače? Jo. Zatím jsem nenarazil na limit asi, a to už jsem jich měl hodně. Takže není potřeba pracovat zase s nějakými, ale malými těmi kontrolními body, protože ta maska funguje taky velice jako dobře. Tak. Jo, to znamená, tady si můžete přidat masku třeba do té zelené oblasti, tady do té do modré a tak dál. Takže tak. Každopádně to potlačení, ten čistý výsledek z Definu pro mě nebyl dostatečný, musel jsem tam ještě trochu pak udělat tu globální, to globální potlačení v Lightroomu, aby to bylo takové, jak jsem si představoval, a ten výsledek jsme pak viděli. Tak, potom jsem zkusil ještě jednu věc, a to byl Photoshop. Můžu to utnout? Jo, jasně, můžeš a můžeš si to připravit asi na ZPS, protože v tom to budeme upravovat potom, respektive teď, ale ještě jsem zkusil Photoshop, ve kterém je filtr na odstranění šumu, filtr šum odstranění, potlačení šumu možná se jmenuje, který umí jednu věc, která je velice šikovná a žádný jiný v jiném programu jsem ji úplně nenašel, a to, že on umí odstraňovat šum po barevném kanálu. To znamená, vy si tam můžete vybrat červený kanál, modrý kanál, zelený kanál a u nich nastavovat to potlačení šumu. Já jsem si s tím hrál, řekněme, 10-15 minut v tom Photoshopu a přišlo mi, že ten výsledek, který dělá Lightroom v podstatě jedním jezdcem a tak nějak automaticky, tak je srovnatelný. Ta automatika mně přišlo, že funguje velice dobře. Možná je to tím, že tady ten obrázek je prostě celý položený do modrého nádechu, že tam není úplně, kdyby tam byly pleťovky, kdyby tam byla vyfocená slečna na zeleném pozadí, možná by ten výstup byl mnohem lepší ve Photoshopu, díky tomu, že můžu pracovat s jednotlivými kanály. Za mě, když budu redukovat šum, tak ten nejlepší výstup mě dala kombinace Define od Nik Collection, což je teďka DXO, kteří teda s tím pracují, furt mě chodí nějaký maily o updatech a o tom, že si to mám za $115 koupit a tak. Ale takže nejlepší výsledek tady z těch tří možností, Photoshop, samotný Lightroom, samotný Nik, tak mě dala kombinace Nik s Lightroomem. A zároveň je v tom započtená i nějaká časová efektivita, řekněme. Tak, co je skvělé, vy můžete samozřejmě pracovat se všemi třemi, můžete si vytvořit smart object v podstatě v Photoshopu a ten pak upravovat v Nik Collectionu a být schopný se k tomu vracet a tak dále, ale o tom jsme se bavili zase v Niku. Pojďme se podívat na Zoner Photo Studio. Já tady jenom bleskově ukážu jednu věc, jak ty se zmiňoval o těch kanálech. Jasně. Ono to dává smysl upravovat třeba šum po kanálech. To je jedna věc. Já tady ukážu jenom, takhle vypadá šum v červeném kanálu. Hmm. Tady je to převedeno teda do černobíle. Jasně, to je vidět. Tak, takhle vypadá v zeleném kanálu. Vidíte, že v zeleném kanále je výrazně jemnější ten šum. A takhle bude vypadat v modrém kanálu. Chviličku, jo? Hmm. To znamená,
Ten modrý kanál je v podstatě rozbitý šumem. Jasně. Červený kanál je výrazně postižený šumem a zelený kanál je dobrý. To znamená, může se v některých případech ukázat jako zbytečné upravovat prostě ten složený RGB obrázek, ale je možný odšumět jenom některou složku. Ano, anebo každou jinak, anebo což každou ten jinak. Photoshop umí. On no, může vzít zelený jinak. Kanál v síle 7, červený kanál v síle 1, u každého nastavit jinou kontrolu detailů, to znamená, aby se zachoval, aby se snažil zachovat ty detaily té kresby. Takže to, co se dá ve Photoshopu dělat, říkám, možná ten výsledek nebude špatný, já jsem asi zvolil jenom fakt fotografii, u které to nebylo tak dramatické. Jenom upozorním na jednu věc, ono se to po těch kanálech dá udělat i v Zoner fotostudiu, jasně. Můžete očumět. Dá se ten obrázek rozložit, musíte ho rozložit na jednotlivé kanály, samotný obrázek s červeným, samotný obrázek se zeleným, samotný obrázek s modrým. A pak je zase takovým složitým způsobem složit dohromady. Jasně. Jo, ty očuměné tak, kanály. Jako v takovém případě se to dá udělat v každém programu. Pak, že v tam každém kanálu, kde dokážete udělat černobílý obrázek tak. Z jednotlivého kanálu. Ano. Jo? Ano, takže takhle si to můžete připravit. No v Lightroomu třeba ne. Že? V Lightroomu ne, ale tak, pokud ne, si ale to připravím, jako editoru, pokud budu mít tři kanály, tak je můžu očumět do Lightroomu. Jako, jo, jasně, takže jasně, ale to musím takové... to rozložit do těch kanálů v něčem jiném. Jasně, jasně. Takže Photoshop má výhodu v tom, že nemusíte vytvářet pomocné tři soubory, ale dá se takováto technika použít tak. I v tom. Tak, takže tady zavřu editor. A jdem se podívat, co z toho vytáhneš teda z ZPS. Na ZPS, takže... Než to tam ještě zapneš, tak já jenom zmíním. Zaprvé, zítra by měla odejít kniha o ZPS. Nechceš o tom ještě mluvit? Dobře, ještě o tom nebudem mluvit. Ještě o tom nechci mluvit. A to znamená, měla by se stihnout nějak jen tak, tak před Vánoci. Pravděpodobně ne ve všech knihkupectvích, ale možná v těch hlavních, možná do Prahy se dostane. Ale tohle se na tu knihu samozřejmě nevztahuje. Nicméně ještě 27.11., což by měla být tato středa, tak stále doprava zdarma u nás běží na Zoner.cz. Zoner.press.cz, pardon. Zoner.press.cz. Jako objednaných knih. Přesně ne, tak. Že bych chtěl nechat se odvést. Třeba cement, ne. Přivést, nebo, složit, ne. Já už ne. Jsem se zaradoval, že bych si udělal někam výlet. Ne, ne. Dobře. Zhledáš, že bys tam poslal knížky a přijel, že se chceš svést s nima. Že byste mě přibalili. Jako, když si objednáš dost knížek, že vypravíme auto kvůli tomu, tak ne. Tam asi není problém se domluvit. Ale musel bych asi vydržet cestu v balíku. Ne, tak to už se dá domluvit. Jako, my některý dáváme na přední sedačky, když je plný auto, takže... Dobře. Když toho bude, no, když toho bude prostě mě... tři palety knih, tak se domluvíme nějak. Jo. Tak. Zapřemýšlím nad tím. ZPS. ZPS. Já tady mám, protože pracujeme s RAVem, tak modul vyvolat. Jinak, pokud se pracuje s JPEGem, tak část odšumění je provedena už samozřejmě ve fotoaparátu. Jo? Jasně. Ale tady v RAVu, a to jsme si ukazovali někdy minule, předminule, předminule, nebo kdy, jaký je rozdíl mezi šumem v RAVu a v JPEGu. Tak, modul vyvolat obsahuje dvě takové části. Jedna část je takové základní, to jednoduché, to znamená, tady je vždycky zapotřebí, nebo je dobré začíst likvidací toho barevného šumu. To znamená, to tady ukážu, tady ho máme takový výrazný, takže tím, že se zatáhne ten jezdec barvy, tak ten likviduje ten barevný šum. Tady jasně. Je vidět, že ten barevný šum už je v podstatě zlikvidovaný. Mimo, to, co tam zbylo, tak je ten šum černobílý. Ano. Jo, to znamená, tady zkusím nastavit, řekněme, nějakou takovou polohu. Samozřejmě tím potlačujete i ostatní barvy. Jo, on prostě šahá, není to tak, že byste desaturovali, že by to odstraňovalo jako desaturací, ale potlačujete i ostatní barvy při jo. Odstraňování toho. Tak, tady je vidět teďka, že jak pracuji s tím jezdcem jas, to znamená odstraňuji ten jasový šum, tak jednak ten šum skutečně jako mizí a současně dochází k takovému rozmazávání, rozostřování. Jo? Tady je ten efekt vidět, už výrazný. To znamená, je zapotřebí zase najít nějaký takový kompromis mezi
tím ponechaným a mezi tím odstraněným šumem a mezi zachráněnými detaily a tak dále. Takže řekněme, že něco takového by se použilo. Toto je velice taková jednoduchá záležitost. Je tady potom takzvané pokročilé nastavení, které musím říct, že je docela šikovné. Mm-hmm. Jednak se tady dá nastavit, a to nebudu ukazovat úplně do detailu, kvalita, kterou chci, takže já to nechám na vysokou kvalitu, budu chtít. Jasně. Budu chtít, aby se šum detekoval automaticky a v tomto případě mohu zase nejprve potlačím ten barevný šum, jo, potom teprve jako další odstraním, potlačím ten šum jasový a dostanu se třeba k něčemu takovému. To znamená, ten rozdíl je, toto je bez šumu, toto je se šumem, nebo teda bez šumu, s částečně redukovaným šumem. Jasně. To, co tady je zajímavé, a je to trošku podobné tomu, co bylo možné dělat třeba v NIC Collection, mm-hmm. jo, tak je potlačit nebo redukovat šum lokálně podle barvy. Mm-hmm. Znamená, já si řeknu, fajn, mě tady zajímá především potlačení toho šumu tady v té modré oblasti. Jasně. Tak já si vyberu tady jezdce, nebo pardon, tady ty body v modré oblasti a tady řeknu, že chci víc potlačit ten šum. To znamená, chytnu tady ty body v té modré oblasti a takhle je vytáhnu. A je vidět, že jsem tím dosáhl většího potlačení. Jo? Můžu to udělat i obráceně, můžu říct ne, já na tu modrou oblohu, jako, ať tam ten šum je, takže to zase takhle stáhnu dolů. A šup a šum vyskočí ven. Tohle takže se může hodit třeba u pleťovek, kdy v pleťovkách nechci potlačovat, že tam si zachovat ten pigment, tam zachovat tu texturu co největší, nejjemnější, takže tam nebudu třeba potlačovat tolik jako u pozadí. A nebo to můžu si vyladit, jo? Já zase bych třeba šel do toho, že v té pleti, v tom obličeji bych to potlačil a třeba na pozadí je ti to jedno. Bych ho jako nechal. Jo? To znamená, můžu to udělat takhle, tady jsme měli nějakou takovou část, takovou tu světlou, můžu si odebrat kapátkem. Kapátkem třeba tady z té oblasti, to znamená vezmu kapátko, tady kliknu, když to nevidím, kde to je, tak on jo, to je to tady asi a můžu říct fajn, tak tady ten šum budu taky chtít takhle jako potlačit, ale tam není. A je vidět, jak se to tady posunulo. To, co jsem mohl dělat tady s barvami, tak můžu dělat i z hlediska tonality. Takže já si můžu říct třeba, já tady v těch středních tónech, to znamená tady v takovéto oblasti někde, to je tady, tak budu chtít, aby ten šum byl výrazně potlačený. Takže já udělám to, že tady tu křivku takovýmto způsobem vytáhnu nahoru. Jasně. Jo? Tam, kde jsem vytáhl tu křivku nahoru, tak došlo k většímu očumění. Tam, kde zase, řeknu, ve stínech mě na tom nezáleží a klidně, ať je to takové flekaté, aspoň to bude zajímavější. Jo? A můžu si tady tvarováním té křivky upravit to, kde chci ten šum potlačit víc, kde ho chci potlačit méně. To znamená, když řeknu, že třeba ve světlých oblastech ten šum budu chtít zachovat, nevadí, tak udělám něco takového a on mě tady za chviličku už je tam. Jasně. Jo? Pokud řeknu ne, ve světlých oblastech chci, aby ten šum byl redukovaný trošku víc, no tak si ho tady takhle nastavím. Jo? Takže tohleto je docela taková šikovná věc. Funguje to vlastně podobně jako ty masky v Nikolaču. Jasně. S tím, že nemůžu tady samozřejmě říct, tady to je plošně barevně, to znamená, nemůžu říct, když tam budu mít dva obličeje, tak říct, tady oranžová je odšuměná tak, tady oranžová je odšuměná tak, což třeba ten NIC zvládne díky tomu radiusu. Upravuje oblast, ano. Rozsah místa a tady vybírám barvy a vybírám jejich jas, nebo vybírám jas.
těch oblastí, které, ve kterých chci třeba víc nebo míň redukovačům. Jasně. Někde budu chtít zachovat detaily, no tak tam ten, tu úroveň toho, úroveň redukce toho šumu snížím a mám tady poměrně velice silný nástroj, jak s redukcí šumu můžu zacházet. Jo? Takže... Můžeš se trošku, nebo já se tady zkusím trošku oddálit. Mně přišlo totiž, že tady v té ploše, při tom blízkém přiblížení, to vypadalo, že to redukuje celkem solidně. Možná to tady jenom vrátíme na tu neutrální střední hodnotu všechno. A když se člověk oddálí, dá, tak mně přijde, že se tady vytváří takové jako zhluky barevné. Dá se něco dělat s tím? Dá se dělat. Je tady zvláštní nástroj, který se jmenuje potlačit barevné skvrny. Jo? A je to, najde se to tady v té základní části, tady vyjedeme kousiček, víš? Tak, tady to je potlačení barevných skvrn. Ty jsi tady mluvil o tom, že vlastně to očumění je trošku takové jako rozmazání. Jasně. A když se rozmaže ten barevný šum, tak po něm můžou zůstat takové jako flaky, takové barevné flíčky takové, jo? Takže tady je nástroj, kterým je možné říct, já chci třeba střední potlačení těch barevných skvrn a tím se ty takové ty hladké plochy se trošku sklidní. Jasně. Jo, zmizí taková ta flekatost. Tak, dobře. Takže tady tohle jsou možnosti Zoner Fotostudia. Ten výsledek jako není špatný určitě. Jsme furt v tom původním RAVu, takže pracujeme s tím ano. Velkým souborem. Ten výsledek není špatný, možná ty, když to vezmu s tím, k čemu jsem se dostal já, tak bych řekl, že třeba u toho Lightroomu nevznikají tolik ty barevné fleky. Mm-hmm. Na druhou stranu ta citlivost, se kterou se tady dá pracovat a ta lokální korekce podle barvy, tam prostě chybí. Což je škoda, protože by to bylo velice zajímavé. Ale nevznikají tam takové ty barevné mapy, na druhou stranu nemáte možnost moc to ovlivnit. Jo? No. Tady já skutečně musím říct, že tady ten nástroj je redukce šumu v Zoner Fotostudiu. Myslím, že to bylo už v 17. zahrnuto, ale mám pocit, že jenom v modulu editor, ne v modulu vyvolat. A teďka tady v té poslední verzi je to k dispozici v modulu vyvolat. To znamená, můžete to aplikovat na RAV, kde je to samozřejmě zajímavé. Určitě. Ten šum v RAVu potlačit. Takže zase jsme schopni tam zachovat relativně množství detailů, samozřejmě ještě by tady, toto je čistě ten RAV, takže tady by ještě pak muselo dojít k nějakému doostření a tak dále. Jo? A pozor na to, doostření zase, jakmile budete pracovat se zřetelností, s texturou, s doostřením, tak vždycky vytahujete zpátky ten šum, takže musíte najít někde správnou míru toho, jak moc doostřovat, jak moc potlačovat, abyste neměli úplně rozmazaný obrázek, ale zároveň, aby byl natolik ostrý, abyste nevytahovali zase zbytečně ten šum. Uzavřel to kolečko, jasně. Protože ty jsi řekl, chce to takovou správnou míru. To znamená, neodstranit ten šum, neudělat to zbytečně silné, abyste nepřišli o detaily. Je to vždycky taková míra, detaily šum, jo? Jasně. Takže co je tam skvělé, podle mě na modulech vyvolat nebo develop v Lightroomu je v tom, že vy nemusíte řešit tu posloupnost. Vy řeknete, doostřím to takhle a pak odstraním šum a najednou řeknete, ono to ještě možná bych chtěl trošku doostřit, se vrátíte, ještě to doostříte, vrátíte se zpátky, ještě potlačíte ten šum a můžete s tím libovolně pracovat a jedno, co uděláte první nebo druhé v rámci té jakoby úpravy závěrečné té fotografie. Samozřejmě asi je lepší třeba nejdřív odstraňovat ten šum, pak doostřovat možná posloupností, ale a pak to třeba ještě nějak doladit, nicméně je to, nemá to dopad na kvalitu toho snímku ve smyslu, že byste ho každou tou úpravou degradovali. Zatímco, když budete pracovat v modulu editor nebo ve Photoshopu s vrstvami, tak tam to dopad má. Tam je rozdíl, jestli budete mít vrstvu úprav nejdřív odstranění šumu a pak vrstvu úprav doostřit, nebo naopak. Každá vám dá
jinou hodnotu, jiný výsledek. Takže pozor na to, pokud budete pracovat s vrstvami, kde tady takhle budete upravovat snímek, narazíte možná na to, že to chce trochu víc nad tím přemýšlet, než u toho vyvolat, kde si to nastavíte tak, jak uznáte a můžete se k tomu pětkrát vrátit a všechno bude dobře a nemusíte řešit tu posloupnost. Takže tohle je velké plus modulu vyvolat za mě. Ten modul vyvolat, já ho jako většinou doporučuju, pokud se jedná o takové skutečně fotografické úpravy. Jasně. Expozice nebo tonalita, barevnost, vyvážení bílé, jo, a tak dále, a tak dále. Samozřejmě jsou tady tak silné nástroje, jako je přiřazení profilu v objektivu, přiřazení profilu fotoaparátu, jo, a tak dále. Takže jsou to skvělé nástroje. No. Dobře, tolik k šumu, máme odšuměno. Na to, aby jsme to mohli ještě porovnat, tak bychom museli to vyexportovat zase pro 1080 a ještě udělat tam ty úpravy, vytáhnout tu fotku, protože to byl fakt čistý RAW, bez nějakého postprocesu, viděli jste, že byl tmavý. Nicméně všechny ty nástroje jsou asi relevantní a nějaké ty kombinace většinou můžou přinést fakt zajímavější výsledek než jeden ten program, ale jako není to nic strašného, dá se s tím pracovat celkem rozumně, až mě překvapilo, jak moc se toho dneska dá odstranit, toho šumu, když máte kvalitní ten základ, kvalitní ten obrázek, tak jak moc se dá odstranit toho šumu, aniž by to mělo nějaký dramatický dopad na tu fotografii. Je potom jako argument, proč fotografovat do RAVu, protože jestliže máte, já nevím, 10 let staré RAVy, které byly pořízeny z fotoaparáty, které v té době skutečně jako šuměly, jo, tak vy jste je tam před těmi x lety, jste s nimi dokázali něco udělat, dneska s tím dokážete udělat prostě s tím RAVem víc. Jestliže to bude v JPEGu, no tak s tím JPEGem už toho moc nenaděláte, že jo. Jo. Takže to je jedna věc. A ještě jednu takovou poznámku. My jsme tady říkali, že vlastně v principu ty techniky odstranění nebo potlačení šumu spočívají v takovém mírném, jako když to řekneme, rozostření. Jasně. Jo, a tím, že to malinko rozostříte, nebo pomocí určitých účinných algoritmů a matematiky. Ono to říct, že to je rozostření, je takové veliké zjednodušení, to je sofistikovaný výpočet. V principu se vlastně jedná o něco jakoby rozostření. A když budete tisknout fotografii, tak při tisku dochází také k určitému malému rozostření. A většinou ten tisk, nebo většinou ten šum na výsledném tisku není tak zřetelný, jako když ho budete si prohlížet na monitoru. Jo? Jedna věc je taky ten barevný nebo barvový šum a jedna věc je ten jasový, ten kontrastní. Ten barevný šum je nepřítel číslo jedna, protože ten tu fotografii likviduje. Zatímco ten jasový je takové zrno, prostě taková věc, na kterou i v tom tisku to pomůže, že se to pak rozpije, ale bude tam taková texturka. Toho barevného, když budete mít hodně zašuměnou fotografii, tak je nejsnadnější způsob, jak se zbavit tím, že ji převedete do černobíle. Černobílé fotky jsou dobrý na barevný šum. Já už na poslední poznámku, byl jsem před x lety na nějaké výstavě, tenkrát v Mánesu v Praze, a někdo tam vystavoval velké zvětšeniny, jako velké, výstavní zvětšení, 40 na 60, možná i větší, a on tam aplikoval speciální druh úpravy, a to barevný šum. Digitální barevný šum. Úmyslně vytvářel, přidával digitální šum. Jasně, ale barevný. To už je nějaká grafická záležitost, to už není ta fotografie klasická, jako v tomto případě jsem rád, že tady tahle ta technika se nechytla. Kreativní se příliš nechytla. A to je škoda, že to jsem nemusel kupovat foťák, kdyby se to chytlo. Jsem mohl zůstat s té 90, nastavit vždycky 3200 a byla by to krásná grafická záležitost. Ne, ale ty fotografie vypadaly, když to
přeženu, něco jako když bude viset u řezníka trošku už zkažený maso. Na první pohled to bylo takové jako oslízlé a nechutné a nehezké. Dobře. Mějte se krásně, blíží se Vánoce, každopádně my ještě minimálně dvě vysílání asi stihneme, uvidíme, jak to bude kolem svátku. Určitě nebude vysílání tak ten přímo ten sváteční týden, ale nějak kolem to asi zvládneme ještě. Mějte se zase krásně do příštího týdne a těším se na co? Na viděnou, naslyšenou? Naslyšenou, na viděnou. Nakupujte dárky, myslete na své blížní, utrácejte peníze, nakupujte knihy. Jo? Tak. Jsem zvědavý, jestli nám někdo pošle nějaký dárek. Možná něco, co se jako v rodně nehodilo, jako je ten... Otázka, jestli chceš, aby z těch chodili balíčky od cizích lidí. Jako to...